Michale, vypadá to, že v posledních kolech jste si hodně oblíbili prodloužení, další prodloužený zápas. No, už je to po několikátý. Tady kolega redaktor to měl nějak spočítaný. Takový pocit, že po 12. říkal, je to velká dávka. Je to hrozně náročný, když to taky do toho prodloužení a já vždycky říkám to 3-3 vysoký dostihy, kdy šance střídá šanci. Když jakmile se nedá na jedné straně, tak to v mžiku může být obrovská šance na druhé straně, takže už je divácky pro diváky zpestření a pro nás je to náročný, ale jako špatný to není. Jako musím říct, že je tam hodně prostoru a je to v obruslení, no. Člověk musí bruslit a pak si ty šance vytvoří sám. Tentokrát to doma z Plzní nebyla taková přestřelka jako ty předchozí tři vzájemné zápasy. Čím to podle tebe bylo? No, tak jednak naší nemohoucností, já sám jsem tam měl spoustu šancí, gola jsem nedal, on nechytal špatně ten golman a Jan Kola, co chytal výborně na druhé straně. Oni poslední zápasy, nebo od té doby, co jsme s nima hráli naposled, tak oni hrajou takový spíš defenzivní styl a moc gólů nedostávají. Všechny ty zápasy před náma to končí malým počtem gólů. Oni fakt jako ty góly nedostávají, jak jsme věděli, že to bude hodně náročný a to se potvrdilo, takže my jsme to čekali. Ty jsi zmínil své šance. Vypadá to, že gól ze samostatného úniku ve hřeti letos není moc souzený. Už to byl několikátý únik. No, jak já si z toho hlavu nedělám, tak prostě já se na to musím víc připravit. Já jsem zvolil blbou věc, chtěl jsem to zasunout a měl jsem to normálně zvednout, měl jsem úplně prázdnou bránu, ale tím, jak jsem to chtěl zasunout, tak on mi to vykobruslí. Moje chyba. Myslím, že jsem ho měl pěkně udělanýho. Škoda, no. Plzeň hodně dohrává souboje. Pocítili jste to i vy na ledě dneska? No, já nevím, no, tak oni hrajou trošku urputně, ale tak nějak, jako nebyl to nějaký extrém. Dva body proti Plzni, vzhledem tomu vývoji utkání, asi zisk? Jo, jako samozřejmě chtěli jsme tři, ale ty dva body tím, že to bylo takový urputný a že jsme srovnávali až na 1-1, až jakoby v konci zápasu, tak zlatý dva body. A velká vzpruha i do reprezentační přestávky, ta výhra? Samozřejmě, já doufám, že se podle toho upraví program, že nám růže dá trošku volná, ale to uvidíme. Zmínili jsme ta prodloužení, jak moc fyzicky náročné to je neustále hrát prodlužované zápasy? No, je to samozřejmě, je to náročné, protože ty střídání 3-3 je, to jedno střídání 3-3 je daleko náročnější než 5-5 a člověk se tam vystřídá dvakrát, třikrát a to jako to máte zatavený nohy hned. Je to náročné hodně, ale takhle s touhletou třešničkou na dortu to potom moc nebolí.